Jsme Roman, Káťa a Casey. Bydlíme v obytné dodávce, které říkáme Citron. Po téměř 3 měsících cestování budeme opouštět Turecko. Ještě předtím si ale jdeme užít naše poslední hodiny v Istanbulu. Plány musíme kvůli podmínkách ohledně cestování rychle přehodnotit a vyrazit z Antálie za 1 den do Istanbulu. No bude to dlouhá cesta. Se mění plány, takže okamžitě jdeme do Istanbulu, nějakých asi 8 nebo 10 hodin, takže dneska to bude dlouhá jízda. Takže my odjíždíme od Berin a snad se sem dostaneme znovu v dubnu. Chtěli bychom se podpořit, takže určitě tady nejsme naposledy. Teď tady za náma jsou ještě věci, které potřebujeme dát do auta. Protože jsme při té příležitosti, kdy jsme se tady zdrželi, tak nám tady pomohli zařídit prádelnu. Tohle všechno jsme tady nechali vyprát, takže to uklidíme a vyrážíme na cestu. Nazdar citroňáci! Vítejte u nového videa a my se v dnešním videu přesouváme z města Antálie do města Istanbul. Původně jsme měli jet postupně do města Istanbul, směr města Fethiye, Izmir, zase jak jsme jeli sem dolů po pobřeží, ale nakonec jsme plány přehodnotili, protože jsme jeli zachránit velkou fenku kangalského psa, ale bohužel jsme tam stáli asi 6 dní, už déle jsme tam čekat nemohli a bohužel nepřišla a díky tomu jsme aspoň poznali Berin, za kterou děkujeme, že takhle se stará o pejsky, ukázala nám tady spoustu pejsků, které zachránila, adoptuje je a tak dále a díky tomu se teď během 2 dnů přesouváme z města Antálie do města Istanbul. Trošku jsme museli plány přehodnotit a teďka to máme do Istanbulu asi skoro 1000 kilometrů. Asi 800, no. Takže se to rozdělíme na 2 dny a potom už budeme opouštět Turecko, no. Už se to blíží a nechce se nám odsaď. Nechce se nám, no. Furt se netěšíme na to, až přijde ten den a budeme překračovat hranice pryč, protože, jak už jsme říkali, kdybychom mohli, tak tady v Turecku zůstaneme díl a možná při dalším vstupu a další návštěvě to zkusíme zařídit. A hlavně turecká lira zase oslabuje stále, sice se potraviny o pár procent zdražují, ale furt je to pro nás výhodnější, než když jsme sem vstupovali někdy v září. Takže asi 15 minut od prvního vstupu. My jsme se dozvěděli, už včera nám psali kamarádi, který jsme tady potkali, kteří jsou z Německa, také cestují s menším autem než my, Simon a Amy, tak ty teď jsou momentálně v Řecku a psali nám, že od neděle, což je 19. prosince, od 6 od rána, chtějí i pro očkovaný, aby měli PCR test vlastně při vstupu do Řecka, což jako kdyby jsme věděli od začátku, že tady to budou chtít, tak ani neočkovat nejdem, to už bychom si rovnou mohli platit, když to pak ve finále taky chtějí zase ten PCR test. Takže přehodnocujeme plány a jedeme okamžitě do Istanbulu, kde si obejdeme nějaký zajímavosti, docela rychle. Takhle neplánovaně, nečekaně zase, vždycky se plány mění, teď tady v té situaci, když je ten covid, prostě to je ze dne na den, se mění plány, takže okamžitě jedeme do Istanbulu, nějakých asi 8 nebo 10 hodin, takže dneska to bude dlouhá jízda. A dneska máme čtvrtek a tohle nařízení platí od neděle od 6 hodin ráno, takže když jdeme dneska někdy v noci do Istanbulu, tak máme pátek, možná sobotu a pak ještě jsme si chtěli nakoupit, doplnit zásoby nafty, než pojedeme do Řecka a tak dál, takže teď budou hodně nabitý dny. Ještě jsem se chtěl nechat ostříhat v Istanbulu, tak uvidíme, jestli to stihneme. A stihnej, to máš vždy za 15 minut ostříhaný. Bude rychlovka, všechno bude rychlovka. Jinak se nám asi 2 dny zpátky rozsvítila kontrolka AdBlue, než ještě jsme jeli v Berin do útulku, takže dneska jsme koupili 2 kanistry 5 litrový a natankovali 10 litrů, kontrolka zhasla, tak snad všechno je v pohodě. Takže i v Turecku sněží, my teď jsme někde okolo 1000 metrů nad mořem, jsou to jenom 2 stupně a směřujeme ještě
necelých 6 hodin směr Istanbul. Máme už za sebou teďka 9 hodin na cestě a ještě je před náma 1,5 hodiny do cílového místa. Doprava je teďka zatím menší než přes den, ale uvidíme, až přijedeme do Istanbulu. Tam to bude o dost víc divočejší. Takže jsme dali krátkou pauzu na venčení, kejsle na večeři a pokračujeme dál. Máme teďka asi 10 hodin, tak snad do 11:30 budeme na místě. Takže až přijedeme tenhle most, tak už se ocitneme z asijské části Turecka na tu evropskou. Museli jsme to nakonec objíždět, protože Eurotunel, který vede do Istanbulu níže pod náma na mapě, tak byl omezený výškou 2,8, tak proto jedeme tímto tunelem. Tímto mostem. Káťa už je ospalá, protože už je 11 hodin večer. Zmatek, víš co. A za 20 minut jsme v cíli. Juhu! My jsme čekali na taxíka, ten nám to zrušil, takže jdeme pěšky. Jdeme takovýhlema ulicema. Je to tady takový nic moc a stej ta čtvrť. Takže za 20 minut bychom měli být na velkém bazaru, ještě se stojíme v bankomatu a snad to tam vypadá trošku líp než tady ty ulice. Že my jsme teď prošli takovýma divnýma uličkama tady k velkému bazaru tady v Istanbulu a je tam přes 1200 obchodů, je tam přes 20 000 osob, který tam pracují a denně ho navštíví je tady 250 až 400 000 turistů denně a rozprostírá se na ploše 45 hektarů. Což je pro srovnání tak 4 000 našich citronů. Takže je to opravdu velký, takže se podíváme, co tam mají, jestli tam objevíme něco zajímavého, co bychom si chtěli koupit. Akorát prší, vůbec nám nepřeje počasí, takže natáčíme úvod i teď, protože se trošku obáváme, že tam bude velká tlačenice, takže uvidíme, co pořídíme, jestli vůbec něco a co natočíme. Tak jdeme. Zatím tady chodíme a nejvíc tady vidíme hodně obchodů se šperky. Jsme tady koupili koberec na velkém bazaru. První úlovek, který jsme tady ulovili, tady můžete vidět, tak tady je strašně moc koberců všude. Takže bylo těžké tady si něco vybrat, přebrat, to ani nejde všechno. Takže mezi prvníma kouskám byl tenhle, tak uvidíme, jak bude vypadat, až ho dáme do citrona. My jsme teď šli na jídlo a sedíme tady přímo v kuchyni. Nemají tady moc místa. Dáváme si jehněčí doner s rýží. Tady už nám to připravujou, mají tady takový malinký stoličky. Tady sedíme hned u schodiště. A tady nahoře bydlí. Asi. Takže Káťa už tady má svou porci. Mám tady chleba, doner, rýži, zeleninu a pár hranolek. Very good. Very doner.
teď přesunuli na jiný bazar, kde mají takovýhle nádherný podloubí a všude tady jsou převážně stánky s kořením, sladkostma a je to tady celkově takový víc barevný a takový lepší pohlazení pro oči. Mane, co to táhneš? Táhnu věci, co jsme nakoupili pro rodinu. Zatím 2 tašky. A tady mají čaje, koření. Sice musíme mít tady roušky, ale i tak jde krásně cítit ta vůně toho koření. A tady sladkosti a tradiční baklava, zákusky. A tady to koření. Jsme teď koupili čokoládový kroužek s nutellou a v Turecku se tomu říká simit. Hagia Sophia, turecky Hagia Sophia, čili chrám boží moudrosti, je byzantský chrám a je to jedna z nejznámějších sakrálních staveb světa. To je opravdu obrovský a dočetli jsme se, že se dokonce i zřítila v dřívějších dobách. Všechny ženy tu musí být zakryté, takže Káťa zvolila tady kapucu na zakrytí. A vstup je zdarma. Že jsme koukali po paláci Topkapi a ten se platil 200 tureckých lir za osobu. Tak jsme šli sem, tady to zadarmo, to je lepší. Takže my už jsme dorazili do dodávky, tady Kejsula, tady čeká, co jsme jí přinesli. Pro Kejsulku jsme tady koupili ručníček, protože její ručník darovala tomu štěňátku, který jsme koupali v dodávce a zachraňovali ho. Takže máš takový krásný růžový. A potom, co už jsme chtěli od prvního dne v Turecku, koberec! Brali jsme si takový asi tradiční koberec. Turecký vzhled. Akorát se tam vejde. Káťo, kolik stál? Nevím, jestli jsme to nepřeplatili, ale přepočtu na český teď nevím, kolik to bylo. No, ono teď hodně padá ten kurz, takže nějakých asi 450 korun necelých. Chtěl asi 1200, my jsme říkali, že si bláze, ne? 1200. Tak jsme trošku smlouvali a možná to mohlo jít ještě níž, jestli jsme koupili za drahou, za levnou.
Je to nějakých 120 cm krát nějakých 50, asi 1 nebo 2 cm. Takže se tady bude šlapat jak... A ještě jsem si tady koupila citruňáckou bundu, že jsem chtěla koupit bundu. Jo, Káťa tady využívá levný měny, tak tady nakupuje a vůbec ji jakou neznám. Za těch 9 let, co už jsem s ní. Jsem se rozšoupla v Turecku. A cena bundy? Necelých 400 korun. To je docela asi drahý, ne? Nevím. Tak co case tady nový? To neznáš, viď? Tady to ale. Tak my dneska už opouštíme oficiálně Istanbul, stáli jsme na takovémhle obrovském parkovacím místě u sportovní haly pro karavany za nějakých asi přeaktuálně 130 korun na den. Tady jsme to měli asi zhruba 30 minut do centra, do města. No a my teďka už máme před sebou, jak říkáme, poslední chvíle před tady Istanbulem, protože na prohlídku města jsme měli pouze jenom jeden den, ale určitě tady nejsme naposledy. Takže dneska vyrážíme už, Romane. Do Řecka. Takže se ozveme později, anebo se ozveme už u dalšího videa. Tak si dejte odběr, zvoneček a u dalšího videa. Čau. Trošku jsme museli plány přehodnotit. Trošku jsme museli plány přehodnotit. Byl jsi doma někdy v New Yorku? A nebo v New Yorkeru? Co? Ne, nikdy jsem nebyl, protože jsme socky, nemáme peníze na takové věci. Takže my už jsme dorazili do dodávky.